Ne, ne, ne. Pojď sem. No se, pojď. Sem. Jo. Dobře, ne. Ne, pojď, pojď. Ne, vole. No se, pojď, na. Sedni. Na to, že jí postází, no. Na, na to, že mě jak se bojí. No, tebu, jak se bojí, že přijdi tady, pojď, projdi se tam na druhou stranu. Pojď sem, kdo se. Ne. Ne. Jo. Teď to, ať mají holky památku. Sedni. Údajně nejnebezpečnější pes. Mě jsou vždycky líbí, jak vždycky říkají, že to je nejnebezpečnější pes. To už jsem tady zajíval tolikrát. Vstál. A pak, když je vycvičený, tak řeknu, Pendrek, tam ten druhý, ten je daleko horší, rozumíš? Ale to, ne, ne, ne. Když to se vědeš, jo? Já už ty se tak asi odklíčím. Šuba už ví, že už je to v pohodě. Sedni. Dobře. Lehni. Nemusíte se bát, nebo? Ne, holky, holky, lehni. Zůstaň. Tak je hodně, lehni. Dobře, dobře, lehni. Lehni. Zůstaň. Výborně. Lehni. Paša. Výborně. Jo. Dobře. Hodný, Ben. Výborně. Dobře, Benny. Sedni. Jo. Výborně. To je hodný pes. Hodný Beneček, hodný. Bene. Pojď, kno se pořádně. Jo, jo. Aha. Tak dobře. Tak my jdem, jo?